Sotva jsme škrábli. Nouzový signál přichází z malé vesmírné stanice obíjející neobydlenou planetu. Jejich satelitní obranný systém se zbláznil a jejich inženýr se jim... To už jsme tady měli, to známe, ale to víme, jak na to... Jasně, Engi to hackne. Ty kráso, to je, jsme experti v tom, to bychom mohli dělat často. Hele, vykašlem se nějaký federační nesmysly a budeme opravovat stanice, kterým se zbláznili obranný systémy. Cool. Co znamená? Piu, piu. Takhle? Ještě jeden, co? Zmysláruji, aby to... O to stojí 75. To ale pěkně zdražili. To jsou svíňuchy. To je pěkně drahá sranda. No ale počkej, můžu vyřadit Artemis a mít laser a tohle. Aspoň tak. Nic, jdeme. Obchod, opravit, jasně. A tu třetí kašli? To bude asi nejlepší, 75 už je fakt docela dost. Kdyby to bylo za 70, tak ještě to potom budu uvažovat, ale 75, těch 5 to už je moc. Mantisové se krčí zde v říši dávno mrtvé vesmírné velryby. Pravděpodobně jiný způsob, jak bez odhalení provozovat černý trh. Stojí to za vidění? Ještě přiřadit energii. No to nemůžu, musím vypojit. Já si nechám zatím Artemis, uvidíme. On to je nabitý za chvilku. Jako, můžu vypnout tohle a zapnout tohle, no. Jako, proč ne? Jako, je raket stejně máme málo, ale tak jako... Kucou, jo. Okay. Palivo. Palivo dobrý, ale... Jedem. Prodej toho drona. Abych haky mohl, co? Tak příště. Neozbrojená zoltánská transportní loď se zvolna blíží k místnímu majáku. Vysílají. Toto je zoldánský mírový posel. Nemáme žádné zbraně ani štíty. A spoléháme na milost druhých při šíření našeho poselství. To najednou zní trošku víc agresivně, než by asi mělo. Zaútočit na ně. Vyslechnout je. Odejít. Říkaj, proč chcete na ně zaútočit? Jsou mírový. Mírový posel. Nemají zbraně, štíty, nic? Zabijte všechny zoltány. Jedna, tyhle čtyři ku dvou? Vy vrazi. Jsou to převodové Orai proto? Hello, are the Orai? Vyhrajte jim podporu života. Bzzz. Jak to funguje? Nevím. Já tu loď chci. Proč nikdy nikdo neklipuje mé momenty triumfu a vítězství? Ok, špatná otázka. Nechci odpověď. Pal. Jednu sekundu to je nefunkční? Počkej. Jedna. Dva. To je víc? To je, jako píšou poškození jedna, ale to mi přijde jako víc. Upozorní nás na to, až to přijde. Toho jsem se bál. Nebetyčná drzost. Psali tam, že to je 5 sekund? Zcela určitě nejsou stavění pro boj. Jsi si jistý, že je chceš zničit? Jsme si jistí? Metallic 2. Zbraní a štítů to určitě ruší načítání. No to 2, nechat jít. Ok, taky necháme jít, no. Vypneš své zbraně a po nějaké době se loď pomalu odbel... Jak se může loď odbelhat? Jak se loď odbelhá? Ok. Odmítají veškerou komunikaci, nemůžeš si pomoct, ale cítíš se trochu provinile. Já ne. Chat se má cítit provinile. Chat se cítí provinile. Nemůžeš si pomoci, ale chat se cítí trochu provinile. Hm?
jste na sebe pyšní? Jste na sebe hrdí, čete? Jste v podstatě útočili na takového vesmírného Ježíše. Akademie Zoltánu je umístěna hned za dosahem majáku. Rádi ti pomůžou, rádi ti ukážou plody své práce a nabídnou ti něco, co si můžeš vzít sebou. 16 krepů a rozšíření. Posilovač nabíjení FTL. Cool. Díkec. Tvůj lodní FTL je posílen. Pohon se nabíjí o 25% rychleji. Čas nabíjení 4 sekundy. Jo, to je ale ta zbraň. Tady dole to píšou. Každý jeden bod jontového poškození odebere z cílového systému jedno napájící políčko a poté ho zablokuje po dobu 5 sekund, čím zabrání ho znovu připojení. Zasáhne-li jontová zbraň štíty, škoda je automaticky udělena systému štítu. OK. Takže 5 vteřin. Cool. Akorát se v listici nepřišlo špatné. Ne. Protože jsem je nechtěl zabít. Podle, že by se bránili a nechtěli mi dát ty věci, ale chtěli, takže jsem je nemusel zabít. Vy jste je chtěli rovnou zabít. Hrozba. Já vám dám hrozbu. Skočíš do pole trosek. Ne, výborně. Které kdysi bývali křižníkem Zoltánu. Bohužel tě jeho engská eskorta považuje za útočníka a provádí odvetný úder. Odmítají veškerou komunikaci. Vysílejte na všech frekvencích. Otevřete všechny vysílací kanály. My jsme nepřátelé. Máme... Vysunuli jsme miliardů zbraní. Máme zde vašeho... To je obranný dron, co? Ten se střelí rakety. Ech, takže jsme bez raket. Ech, OK. Protože Oraj musí zemřít. Zump. Ne, co to je? Vedle, to je hlavní. Hele, dáme to na... Ono to stejně hodí na štíty, protože to zasáhne štíty, ale... Blup. Hej, kam to zmizlo? Uh-oh. Jo, to je jenom Jon, to je, ok. Ugh, to mu vyřadí jenom štíty, ale... To nevyřadí ani štíty? To mi se střeluje všechno? To je nějaký divný, ne? Za mě nedostane? Ono to se střeluje všechny typy projektilů? Jako i laser? Já myslím, že to dělávalo vždycky jenom rakety. What? Tak to je docela jako šajze. To jako zdrhám, hele. To nemám šanci. Já ani neprojdu skrz šíty, jako. Nope. Nazdar. Čau. Dorazil jsi k dálkovému navigačnímu majáku. Když bude tvůj FTL pohon nabitý, můžeš skočit do dalšího sektoru. OK. Obdržíš zprávy z malého konvoje. Potřebují nějaké vojenské zásoby na vysvětížitě oplatku, pokud si ulepší tvůj reaktor. Z toho drona? Jakýho drona? A to mě, to jsem nevěděl, že se střelují jakýkoliv projektil. Zkusíme jedna. No čtyři rakety, to je docela toho obraného. No ale co s ním, jako, co s ním mám zkusit? Je teď už nic, ale jako co smysl, že s ním mám zkusit, jako. Čtyři rakety jsou, to je docela, to je drahá sranda, ale tak okej, no. Vylepšení reaktor až jedna. Takže jsem prodělal asi, ne? Kelý, 25. Kolik stojí raketa jedna?
8, 6, zničit jako prvního. Já vím, ale ten, chápeš, já mám laser vystřelí 3 projektily. Jontovej blaster vystřelí 1. Za předpokladu, že všechny trefí, tak vždycky jeden ten projektil se střelí ten dron a mají 2 štíty, takže ty 2 lasery zničí 2 štíty a zbývá jontovej blaster, který akorát na 5 vteřin vyřadí ten ovladač dronů, jenže laser se nabije za 12 vteřin. Takže já bych jim nikdy nic neudělal, jako. Možná je tam nějaká procentuální šance, že se mi podaří, jako, že by zničí ten jontový projektil, 2 lasery zasáhnou štít a pak zasáhne ten systém dronovej, ten třetí laser, jenže to by se museli všechno vždycky po každý trefit a oni měli lepší zbraně už systémy. To by bylo zbytečný tam bojovat. Ale 3 palivo, takže pokud ti nabídnou palivo, je to rozhodně lepší. No, palivo mi nenabídli. My vylepšili reaktor jenom o jeden bodík. Takže jsem vlastně utratil 4 rakety. Jedna raketa stojí kolik? 6? Takže 6 nebo 8? 6 myslím, že. Takže 24 za rakety skrepu a 2 drone party, což je taky něco, takže v podstatě jsem přišel o skrep. Ne? Slagů. Máme slagy. A teď potřebuju obchod, nebo nám dojde palivo. Kde pak asi bude obchod? Je šance, když trefíš ovladač dronu, jen to taky šance, že ten dron poprochá bouchne. No jasně, ale to jsou všechno šance, že jo. Tam jsou už do toho, jako jasně, je to možnost, ale už jenom do toho momentu jsou 2 kdyby. Nebo 2 možná. Mezitím by mi ničili loď, no. No, odsaď máme největší nějakou možnost se někam dál dostávat. Chápu, je to vždycky, no je to jako... OK. Slagové zde používají taktiku, kterou, jak si doufal, nikdy nevidíš. Používají dálkový hackovací satelit k sabotování tvého systému produkce kyslíku. A přitom střílejí z zápalných zbraní. Udusíš se. To je výborný. Nová hudba? To neznám. Začínám si myslet, že ten jontovej parchant je k ničemu tady. A je to fakt hacknutý? Nemůžu to opravit? Nemůžu to opravit, mám prostě časově omezený. OK, výborná záležitost. Neměli mít náhodou nějaký ten hackovací nesmysl? Nebyla nějaká hackovací stanice jako systém? Je to, já vím, že to je o riskování, to jo, ale jsou... Je risk. Je risk a risk. Tohle mi přišlo zbytečný. Někde mi hoří. Tady mi nehoří. Tady hoří asi, vlastně tam to poslali. Jo, on bude hořet tady, co? Jenže tebe tam já potřebuji, kdybychom náhodou potřebovali zdrhnout. Jep, tady hoří. A my jsme bez raket, to je výborná záležitost. Jo, on to takhle teleportuje. To je svinucha. Pojď to opravit. Ne, jeden ještě. Ne, pojď sem. Nemáme kyslík. Engi.
Ne! To je zničena. Ještě hackujou nebo už? Ach, nemají palivo, ne. Ach. Ale už to jde nahoru, dobrý. Akorát tady hoří, mám takový pocit, co? Jup. Ne, počkej, ty zůstaň tady, to vysajeme. Tak. Oh, fuck. To není dobrý. Jsem myslel, že to vydrží díl. Už hoří i zde. Opravte tohle. Všechno to opravte. A ošetřuju. Poslední palivo. Uvízneme ve vesmíru. Hej. Zresetuje se ten kyslík na lodi, když skočíme? Uvidíme. Budeme doufat, že budeme mít palivo. V galaxii je jen málo nebezpečnějších tvorů než slug zahnaný do kouta. Poškozená loď slugu ozbrojená střelnými zbraněmi. Ještě že není ozbrojená zbraněmi na blízko. To by byla katastrofa. Používá dálkové... tvůj systém ovládání dveří. Jej tvou loď vypálit. Víte, já jsem nikoho do kouta nezahnal. Co proti mě máte? Proč neovládáte mé dveře? Budou mít palivo určitě. Zničte jim štíty a pak zbraňový systémy. Naše mocné štíty vás nepustí skrz. Pal. Zbraňové systémy. Ne, tenhle vyřaďte, ne tenhle, tenhle. Co pak vám to mám opakovat? Hej, proč to nejde? Pojď. Já protože nemám rakety, fuck. Udržíte ty štíty zničený. Poškozený. Tohle můžu použít, ale to je mi asi k ničemu. Relativně. Co zkoušíš? Minul. Hej! Minul. Království za palivo. Bez paliva. Čekat. Čekat, jestli dorazí. Zapnutí nouzového majáku může zvýšit šanci na tvé nalezení, ale neříká, kdo tě najdou první. Ještě nejsme mrtví. Co? Čekat. Nemáme zájem. Federační bombardér nás našel. K majáku přiletí loď. Všimli jsme si tvého nouzového signálu. Počítáme, že ti došlo palivo. Sami ho máme dost. Ale možná si dohodneme. S radostí obchodovat. No nevím, jestli s radostí, ale budeme obchodovat. Díky. Díky, kámo. Obchod. Vy svinuchy. Vydři duši. Nic, jedem sem. Stíhačka slagů. Slagové nepreferují přímé útoky, ale z těch tří, které uvidíš u tohoto majáku, má jeden odvahu na tebe zautočit. Odvážný. Hej, oba tři štíty. Odvážný to červ. No on to stejně pojede do štítu, že jo? Blup. Blup.
Ještě jeden. Blup. Minul, proč jsi minul? Nemíjej, minul, zase minul. Minul. Proč já vždycky mám na uzbraňových systémů minula? Pál? Pál. Hehe, ničemu to nebylo. Minul. Minul. A tě taky minu asi brzo. Z přetlakový komory tě minu. Přinštejn ty štíty! Já chci zničit štíty. Zbraně jim zničte, který mi nic nedělají, ale zničte. Porazil si nás! Přijmeš to, co máme v našem skladu. Výměnou už za naše životy. Nechat je žít? Kapitulaci nepřijímáme. Co myslíte? Necháme je žít? Slimáky? A nebo? Nepřijímáme kapitulaci. 2-1. Nechat žít. 2 hlasy pro nechat žít. 1 hlas pro rozdrtit. 2. OK, je to vyrovnané. Další hlas rozhodne. OK, Nord to rozhodl. Nepřijímáme kapitulaci. Čte je. To docela pálí jako rychle po sobě. Dvě rakety, jeden dron, pár 35 skrepo. Cool. Pojďme do obchodu. Třeba tam bude něco zajímavého? Obezřetně se blížíš ke kolonii slagů na velkém asteroidu. Jen odvážná osoba vkročí na planetu slagů. Teď já chci jenom... Na asteroid, ne na planetu. Už je teda 2 týdny, než dostane ze svých šatů slis. Ale obchodovat se musí. Je takhle. Opravíme. Počkat, 4 pro 1. Že? Počkat, 4 pro 1 a 3 pro 2, ale vyhrál 2. Byl to 2. Ty jsi začal, Hikale, 2-1-1-2 a Nord to rozsekl. 2. Lordovo 1 nad ten komentář je boží bylo k předchozímu. No nedělej mi tady zmatky v hlasování. Stačí, že je dělám já. Tak, co chceme? Palivo asi, co? To je dobrý, to zvládneme bez paliva. Jo, mají, jo, ty mají jen tak málo. Chtěli jsme prodat toho drona, ne asi? To je nám k ničemu. A nebo, že by, mají... Ovládání dronu, koupíme si ovládání dronu a budeme mít bojovníka na blízko. A nebo si koupíme ovládání dronu a obranný dron, na který nemáme peníze. Takže máme smůlu. Když prodáme tohohle šmejda, tak budeme mít 128, takže si to stejně nemůžeme dovolit. Ale můžeme si koupit bojový dron. Má smysl kupovat bojový dron? Ovládání dronů a bojový dron a prodat tohohle šudína? A nebo koupit jenom ovládání dronů a mít, když tak... Když na nás půjdou na výsadky. To jsou dilemata. A já chci zkusit toho protipěchotního. Cestra na 2. To jsou nějaký zbytečnosti. Tam je James Pomeroy. To je hotovej Jim. To je Jim. To je slibák, okej.
GM, to je jako Game Master, nebo jako šachovej velmistr, Grandmaster, Foe. Laserpal 2 to máme, drtíč trupů. Laserpal máme, ne? Dvojku. Jakože ještě jeden? Jakože místo... Že bychom prodali Artemis. A koupili Laserpal 2 místo toho? Abychom mohli dělat piu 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 piu. Okay, ne. Piu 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 piu. Piu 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 piu. To? Mít dva místo Artemis? A nebo k Artemis to koupit? To mám teď já stream 6 laserů najednou. Tak můžeš mít laserpal krát 2 plus Artemis, anebo laserpal plus Ion. A nemůžu mít dvakrát laserpal a Ion? Jako na to nemám, já vím, že na to nemám jako zbraňový tyhle ty nesmysly, ale můžu přepínat. Když si zvednu energii. Já si nechci zvedat energii. OK, tak si dáme ten je Ion Blast. Je vůbec dobrý? Jsme ho zatím použili teďka, v podstatě teďka v tom předchozím bohy jsme ho tak nějak jako jakž takž použili. A to stejně měli. On je dobrý, akorát když už se dostanete skrz, tak na to udržování, aby to bylo dole furt ten systém. Ale nedostanete se s ním skrz. Skrz se dostanu v podstatě jenom s Artemis. A se šesti laserama v podstatě. OK, nic, prodáme tenhle sráč. Prodáme ho. Ne, i na začátku. Hele, já nevím, já když toho řeknu tolik, tak už nevím, na co reaguješ, protože vy tam máte 7-vteřinový zpoždění, takže... nevím, ale... Myslíš jako účinnosti toho blástu? Hele, já ho prodám, já ho nechci, já ho prodám, zdar, jak se to prodává, ten, zdar, čau. A... ježiš, já vždycky myslím, že to je drtič chlupů, ale to je trupů. Tak. Máme laserpal, že mít všechno naraz. Musíme si koupit rakety. Koupíme si 4 rakety. Výborně. Drony, na drony peču, drony nechci. Drony jsou pro amatéry. Prodáme i tohle, taky nechci, budem bohatý. Všecky si je koupím. Můžu prodat dron party? Nemůžu. Ok, sakra. Zpět. Kolik potřebuju na trojkový štíty? 100. A 125, ok. Jsi překvapen, když objevíš loď bez označení slagů, která zabloudila až sem. A taky vyrazíš... Čárka? A taky vyrazíš poskytnout pomoc. Když na trupu uvidíš znaky pirátů, rychle si to rozmyslíš. Proč? Tak. Držet si odstup a doufat, že tě nespozorovali? Že tě ještě nespozorovali? Jsou to piráti, je to bombardér. Zbraňové systémy mají 4. Fuck. Za to ale můžeme vyzkoušet naše nové zbraňové systémy, co? Útok. A nebo zdrháme. Útok. Tak útok, no. Vysunul 4 zbraně. Aha, hr, na ně je zpátky jim krok. Nazdaríčko, vítej. Tak jo. To odpálili všechno naraz. Hele, pošleme to rovnou na zbraňový systémy. Ty král. A lasery pošleme rovnou na štíty.
Ty vogo. Ne. Proč mi utočí furt ta podporu života, vy svinuchy? Co vám udělala ta podpora života? A je, zase se snažíš zrhnout. Prosím, dosáhl si svého, jsme poraženi. Vezmi si toto a nech nás s naší hanbou. Já vás klidně s hanbou nechám, ale proč ne? Za tři paliva, tři rakety, 20 skrepů vás nechám s kýmkoliv. Si myslím, že jednička je jasná volba. Pojďte zkontrolovat, hele, simtě se, mi si tady nehoří. Nehoří, dobrý. Oprav tohle. Ty mu běž pomoct, boha jeho. Ty se běž radši vylečit, nebo tam zase skapeš metaliku. Tak a teď je zničte. Vezmu to přes mlhoviny, sem, a jo, proč ne. On to není zas tak o moc pomalejší. Trošku. Dorazíš na dohled dvou slagů, které spolu komunikují. Nespozorovali tě. Napojit se na jejich komunikační frekvenci, ignorovat je. Tak co, napojíme se na jejich komunikační frekvenci, nebo je budeme ignorovat? Dvojku, ignorovat. Ičko se chce napojit a poslouchá, víš, míráci. Vyslechneš jejich konverzaci a zjistíš, že plánují nájezd na neslavně proslou a pravděpodobně bohatou pirátskou loď v této oblasti. Dvojice skáče pryč a ty si poznamenáš jejich cílové souřadnice. Ve tvé mapě bylo vyznačeno místo úkolu pokračovat. Okej. Okay.